No, kámo, Gux. Áno. To je druhá strana. To robíš? Zakopla. Čo, po tej 7 sa bude celé stáť ako... Ja sa neviem, že chci na stoličku. Bež preč. Áno. Jak to bude? Keď som postel? Už to bude málo. Jedna. Ono to bude plača. Gux, ale fakt kámo. Ja to musím potom zvýšiť strašne, lebo to neprečúdaj kokot. Tak takto. Jak z pyramídy. Takto je dobré, takto to je dobré. My sme ako jak tí animatronici, víš, to loading screen je v návkach som takto naskladaný, takto zase mu. Pre 4 rokov sme reagovali na svoje staré videá. Keďže to sú už 4 roky, tak sme tady zase OG duo. A ja som... A dneska sme tu, aby sme Co? Máš nejakú kožu mŕtvu. Ty pičo. Dneska sme tu, aby sme tu zareagovali na starú reakciu na staré videá. Dobre som to rechel? Áno. No vidíš to. Obrazíme na to. Špeci reakce na moje staré videá, daj god. Let's go. Čau. Ja som ťa úplne zabudel, ty starý proste sa doby rozstál, kámo. To má 5 lajku, 5 dislajku, ty kokot. To sa si nevšimel, kámo, za 2 účty. Čau. Aj bože. A dneska bychom si chtěli zareagovat. Ty kokot, toto co je, kámo. Nevím, co tam robí. Když si nějak sprešíváš ty. Ja som vtedy strašne forsoval proste moje smíchy. Skús sa kúkať. Co ti u nás začalo snežiť, kámo, normálne, tej. Ja som strašne forsoval vtedy ty smíchy, ja som sa smil viec, na čo mi bude najlepší fany, kámo, úplne som jak postihnutý vypadal. To musíme preháňať. Áno, to musíme. Ty aspoň môžeš lepší reagovať, takto sa chytí za hlavou dojít. Ja tam fúkam po pičovinách. To oče tak urobí právě, kámo. Čaute přátelé, setkáváme sa u... Ja to počkaj, dám potišky trošku. Ja, že budem větší pičoviny robiť, to nie je také záživné zasenčka, že bude vícej cringe, vícej, chápeš, vícej všetko. Ukazujú, normálne, Ja ukazujú. normálne. Hej. A ja som bol furt takýto všade. A mimo video, ja som proste kamarát. Ja som proste kamarát do nejakých a víš, co ja ti už vidím. Ja som tam aj do postavička. Nemáš to ešte. A co? A hlava. Vystrihuj to. Tu hlavu ešte furt. Ešte brněte, to se na mě nedá. Je tam furt, není, ja už není daj, kámo. Ne, mi sa zdá, že ono to není tam, kámo. Co to máš na košelu? Ja tam mám ráno veci, všetko možno, tam mám košele. Dobre, môže sa mi nehrávať z mojej skrini, kámo. To máš dětské bundy. To sú moje staré, jak ten furt nám. Dětské, však to je takéto bundy. Bože, to je... Co? To je to tá bunda. Zavri tu pojavanci. Vytáhni to, obnoci to. To za ani sa ma nedá. To je ešte menší, tam je potáto. Daj si to. Och, moje kolena. Zober to. No to sa mi nedá. Začne sa takú zasmieš tam. Takže tvoje bundy, co tu máš, sú mi polok. Ale na co? Navíráme Tak tak. dneska si akože... Ja mám spocené ty kolena už, more. Ze stůl. Co ti jebe? To jsem tam je Tarzan, ty kokot. Čo? Se to bude, ty kokot. Já že jako vyhledal do piče. Ne, umí stůlečku, aby se vrátil. Počuj tohle. To je než tam je. Áno, tam sa prezlajka. Áno. No. My sme ešte venší psa, kámo. Ty sa zvyšil. Jako je mi horko. No co, už prezlékáš si normálně, víš? Káš, už ještě točím, ne? A vy stejně takto? A potom... Co se... Jo, No a už vidíte iba nás, lebo... sa zabudol zmenšiť webku. Zabedel. Zmenšiť webku. Dobre. Tu je Mikinka. Nebudu dávat ruku, nebudu tam dávat ruku. Tam dávať ruku. Urazený.
Ježišmarja. Keď som to prezlekal, jako. Dobre, kámo, to byly staré videa, poďme sa povedať na tie one, na zbytek reakcií. Dobré intro. Dáme teraz také intro. Ďalší reakce. Co robíš? Co robíš? Co robí? Co robí tento? Co robí? Jak nějaký tatko právě. Co, ty si... Tatko právník? Toto bol špatný nápad, toto video. Já to nevidím, ale... No, co? No. Nechci cestovat, vidět, jako. Koukala s tebou, to je pro mě Braro, to reálně nevíš, ty vole si vyslati z hétej flašku, co to dám normálně? Ti. To si musíš dávat do nějaké Coca-Cola, si nemůžeš nebrat horčicu. Kámo, ty jsi úplně naštvaný. To je prostě jaký víč, jak to hodilo o hovno do okna, tak ty úplně... Ale my jsme byli normálně genuinely, kámo, jsme byli úplně naštvaný na to. Ne, úplně to dobrou nervy, kámo, pořád jsme byli ona. Jsme zklamaný. Já jsem úplně hotový, pořád. Já jsem pořád píči z toho, kámo. No to asi stačí. Asi dobrý. Já to zavřu. To co je? Ty koko, ne, co ti jebe? To jak nás to je? Počkej, nás to není vidět. Tam jak nějaký bok, kámo. Říkám, to je úplně ještě mám označený. Ty vole. Ježišmarja. Já tam se tu druhé straně tu kameru, kámo, nech nás to vidět. Podívej se to. Podívej se. Já to zavřu. Tak, ale měli bychom si udělat nějaký ten pořádek prohlídku. Jsme se tam měli napodat. No, tak jdeme třeba za Domčou a řekneme mu, jestli... Toto mě ostalo, hej, už pátá to. si myslím, že by to Ježišmarja. mohlo fungovat. Jo, dobrý, funguje. Však to, náš bys to triple hental a sral by sa s tým, keď presne toto isté môžeš urobiť normálne z tú horčicovú onu. Tu co je? Se normální a takhle to jde smazat. To neskúšali? Já mám tady tabulu vlastně, no. Tak a teď to smažu úplně celý, tohle je tabulka plánu. Ale to fungovalo toto. Lidi, klidně si tenhle lifehack zkuste doma, ale jde to jenom fixem na tabule, jiným to asi nezvládnete. No. Neskúšaj to. Já už budeme skúšať, hej, počkaj. To si nejde skúšať ten video rovno. Si budeš něco zafarbené. On ti řekl, že fixku na tabulu a ty si povedala fixku. No veď ten trpéku, hej. Co ti jebe? Na co tam zoomujem, ty kokome? Na stěnu, hej. To, má na strop. Ty kokot flashbang, kámo. Okay, okay. To co, zase tam nějakou mé farbičku vytáhl. Ani poradně není vidět. Co je to? Tu. Okay. Ale já jsem tam zase nějakou pojebanou farbičku vytáhl, kámo. Mám jako fixovku moje ze školy, co mám ještě. To co bylo? Jak si tam na hovno kameru, ty vole? Kámo, ty máš kameru rovna cez Kuba. A veď nejsi. To funguje! To funguje! Hlavně, že to nevymyslel Fizi, ale někdo jiný. Já jsem to viděl už strašně moc krát. Kurva, nenka, to má táto skůrnou kameru. Takže dole, vy máte hlavy. Tak to asi teda. A tu furt jde zavadzá. Testovací produktu, a já to nevnímal. Fungovalo to, išlo to? Zjistili jsme něco, či jako? Co, išlo to? Já jsem to viděl už strašně moc krát někde jinde. Ano, fungovalo to? No co ti? Žlábek pro nanuk. Vítě, taky ti takhle Tam je úplně rád, pičovina. Jo, mám o to úplně ulepený ruce. Já taky a pěkně mě studí a proto mě napadlo vám ukázat další lifehack. Lidi, pokud se vám stane přesně tohle, No to mě nezajímá, já chci vidět ty naše reálné. Tady mám to košičku, ten na ruk, takže když mi... Určitě, keď půjdeš někde, Už. určitě, keď půjdeš někde do hor, tak si budeš Do hor nosívat půjde? normálně košíček na mafiny. Kdyby si zrovna do hory išel na ruky. To je a kam, že by ti to reálně neoteklo, tačak mezi tím jsou medzery. Možno ne. Kdo víš, co? Tak prostě, ale proč rovna do horka? Já nevím, tak prostě se Ale jmenuje kdo chodí s nanukem do hory, Ale že však se dal- to nerozpustí po cestě?
Čo dal príklad, ne, nejaký? Počkaj, ja teraz Proč úplne... zrovna dohor, kámo? Ty máš pointu. Ja neviem, to vybral na dohor, Ja ale... vím, že mám point. Ale proste to bolo, ale akože... Však ale do skalických hor tam je kúpalisko a na kúpalisku by zebral. Ale ja chápem, kam s tým míril, víš, akože, že proste keď budeš niekam z nanúke, tak nebudeš proste vlačiť košičky u seba. A tak... Ale akože kamkoľvek. Ale máš to sežrať skoro. Ale nebude ti to teď. Keď si ho chceš užiť. Chceš si zjesť na na pěkném výhledě, ne někde po cestě. Dobre, ale dá sa to žežrať bez toho, aby ti to roztekalo po rukách. No, nevím. Nezdychaj. Dobre, nemusíme riešiť takéto pičoviny. Aby takhle Dobre, poďme ďalej. Že to Krásny proste obraz. lížeš. Já si nevím, já jsem dal Kam ty furt robíš nejakú mimiku s týma rukama. Ja tady fés úplne... Fés to vysvetlím úplne. TikTok, to je TikTok. Kámo, on sa zase priznal, ale včera, že úplne reálne, že to videl na TikToku, prosím. Vidíš? Jemu tam tá farba stríkla na stenu. Ty koko, Amerika. To som nečekal, kámo, to som strašne nečekal. No teda, tak tohle je fakt zázračný umění, Humy. Ty koko, to je zázračné umění. Modern art. Pokud takto napíchneš, že to je celé cetero. Takhle hezky napíchneš. Tak, A co? My normálne, že ani nevyprávame pičoviny, my proste to je iba ten štýl, jakým aj vypráviame. Ne, ale akože fakt, akože máme celkem akože výsme, on to sám ten tam. Ty sa nezmenil asi ovce. Ja to ani nejsú. namočíš celý Oreo a rovnou sníš. To je dobrá vychytávka. Můžete taky zkusit. Ano, vyzkoušejte. Dobre sa mi to zasekalo. A počkaj, keď si zobereš nejakú flašku mléka a Oreo a pohár niekde do prírody, tak určite. Do prírody. Alebo si tam... Máš prírodu, kámo. Co máš tu prírodu, kámo, s tým sebe? Já už na to ani nenosím řeknu, protože Co ťa- co ťa kur- Oreo ještě pochopí, ale mléko. Co ťa kurva držali doma normálne? Díky balování už. Já nevím. Podľa mňa ty řekneš, že kto by si bral do prírody vidličku? No to určite řekneš. Alebo si to napichneš na paličku, ktorú rád odnáš a budeš to... Kámo, ty máš tak blbé príklady, proč by si... Já to nemůžu. Už vtedy se mu tam vypičová za to. Tak to je, to je, kurva, to už je moc, kámo. Co ti jebe, už je... Už si vtedy byl pičoviny, kámo. Úplně samotný z toho. Petr byl prečali. Si len tak do prírody, zeberu si len tak mléko, co? Jaj. Do pohárku a si to sám, tak mléko. Ty máš tak blbé príklady, proč by si... Počkaj, proč by si možno len ešte tak do ti řekl prírody... tú vidličku. Tuším, ne? Tak určite to nájdeš vidličku. Alebo si to... Vidličku, ja som to říkala. Keď si zobereš nejakú flašku mléka a Oreo a pohár niekde do prírody, tak určite to nájdeš vidličku. Alebo si to... Tuším, áno. Iba tak zamermela, ale tuším, áno. Kámo, ty máš tak blbé príklady, Máš si... veľká, by si to strašne rešpektovať. To sa tebe už obrátil vlastne teraz, ale začal byť až to na teba, kámo, na toho fyzio, hej. A zeberú si len tak mléko, co? Do pohárku a si to sám... Ty fakt máš nejakú tú... Tak to budu používat. Ja si tomu rieka, však ona artikulácia, ne? Či ne, počkaj, gestikulácia, tak, ne? Artikuluješ, ale gestikulácia, keď robíš gesta, no. Ja som fakt úplne takto. Ja som úplne ja to bral seriózne. To teraz. Áno? Co, chutná ti? Jasne, ja rozumiem. Lidi, optimně to Oreo. Ja mám stále pocit proste, že to nevysvetľujem. Znášam Oreo. Fakt, co? Ja mám... Ja som raz měla Oreo v živote, ja si sa zblula ako kokos. Ty si mala Oreo raz v živote. Áno, raz v živote. Keď som mala narodky minulý rok, tak mi 3 ľudia mi kúpili Oreo na narodky. To bolo hodne. No. Ja mám proste pocit, že ja proste nevysvetľujem, keď vysvetľujem niečo, ja mám proste, že to nevysvetľujem proste dostatečne dobre, takže ja musím proste pridávať tú gestikuláciu, musím proste ukazovať tými rukama ešte, víš. A ja proste v hlave, ja mám pocit, že to ukazujem dobre, ale bože iba koko, víš proste. Na čo brať si vidličku, keď proste daj si to skurvené celé Oreo do huby a nalej si mléko do huby. Že? Do prírody prostě. Ty máš tú prírodu, ja neviem. A možno to ještě někdy vzpomenu v tom videu.
Prosím, ešte kámo. Jak zlúčení. Až mi dalo tak pred rokem. Samozabírání. To vím, co to ty dvera. Víte, co to tady děláš? No, už si připravuju další live, který je podle mě fakt užitečný. No teda, co to? To je taká strašně to Bude, až to bude. Hned ti to ukážu. Co ti ven komu tam vymazal? Můžeš otevřít dveře, pustíš to a nemusíš je zavírat. Že se to nezavře celé ani tuším. Já, že to nezabuchne úplně. Že to nemá tu silu prostě. Že? Proto mi napustí do války. Ťažší, no. Ano. Co říkali? Že? Proto mi napustí. Počkej. Že? Proto mi napustí normálnu vodu. Ano. Vodu, já ti to ne... Máš problém s tím, že to To byla jako jirodná, chápeš? Oh, Normální člověk. Je normální člověk. Prostě on si ho vypije, jak normální člověk. Že? Ale příště to napustí vodu. no neví kámo. Tak jo lidi, máme před sebou další live. Už to bylo moc. Čemu? Už. Počkej, já mám pocit. Čemu? Mi Já tak mám chýba. pocit, že tam máš černý Mi zub. tak chýba zub, to říkám. To sami. Počkej, takto. Co tam říkám? Máš černý zub a jeden ti chýba. Co to má znamenat? Co to? To. Ty kako, krení normálně. Co nerozleje? Že tam máš žůru, potom takový... Však ale tam má druhý ty debile. Ano, napustíš a potom celé se ti to rozleje. Čistou známe tu chybu, čistou známe. Počkej. Ale teďkon momentálně je z toho hrneček. No to jo, ale když to přece vyteče, když to nalije. To nebylo také vtipné, kurva, co ti je. Pojo. Že ti to vyteče. Tam vložíme druhý kelímek, tak si myslím, že by to mohlo fungovat. Je to To je pravda, zbytečné. tak to vy... Prostě, on to stále Zbytečně mi než za kelímk, tak. No. Zbytečně. Míňáš plast. Že? Míňáš plast. Tak to můžeš... Fyzieskem. Tak jistě tak to můžeš chytit normálně. Počkej, tak jistě tak to můžeš chytit, len tak nebudeš mít takto tu blbost. Čo ty sprostlost? Jo. A len raz to využiješ. A len raz to využiješ. Náš bys to robil. Tak se napiješ tak. Budeš oné toto. To máš všechny Okej. ty lifehacky využij raz. Vytechli. Využiješ raz. Můžeme zkusit? Bojo, je tam ještě něco? Tohle mě nikdy hrneček. Jako Co tam koukáme? Počkej. Jo, ty komentovat. No pojď, ty jdeš komentovat, kámo, to no ukaž. Ani jeden. Ani jeden. Ani jeden. Kámo, leva vidím ty písmenka, jaké to je one, pixelované celé. Ani jeden, co ani jeden? Já on se pýtá, že koľko využijete, a koľko jsem mluví, alebo také něco, ne? Napište do komentáru. Ani jeden, to bylo cold, kámo. pokud se vám takovýhle To bylo cold. tak rozhodně běžte dolů, klikněte na tlačítko odběru a můžete i vedle na tlačítko zvonečku a YouTube víte vždycky hned. No píči, koľko to natáčem už? 46 minut. OK, ale to, že... Jaká pauza tam byla, kámo, jak ty moderátory na v telke, kámo. Prvelice, uvidím si, že to je juice. Co jsi vyprávěl? Já nevím. Já jsem vlastně za oné, já stojí to strašně rychle. Ty koko, taká kumelica, hej, podívaj se. A ruku to nebudu dávat. Proč si to 3krát ukončila, stále to jde? Co já vím, kámo. Ano, Gox, ano, Gox. Jem na to, kámo, stačí. Dobre, to je asi všecko. Dobre, čekám sa to horší naštěstí. Některé momenty z toho videa nic, ale... tak? Co se nebylo teraz? Že je to tak? Já mám spotěné celé kolena. Já jsem Nie je dobrá tá stolička. No, super. Já jsem se dozvěděl, že to všechno si ukázal ten reprák. Já se nevím, já nevím, co jsem si myslel předtím. Kámo, já mám teraz ty kolena, jak ty včera v té vlogě, kámo, já jsem teď cítit to, že tady za měsíc to na stoličku. Kusím se, to píži mužka. Čo, mi se to vybije ten... Mě se skoro vybil ten počítač, kámo. Já jsem úplně zabudol na to. Oh. Já mám spočené.
oni sú ešte vyhrývané, také, oni sú, podívej sa, co vidíš, to máme oného. Oni sú päť teplé, ty tepláky, kámo. Nie dobre. No, Máme něco dodat ještě k tomuto skvostu? No čekala jsem to mnoho horší. Ináč ja tež, Já jsem čekala, že prostě to budou nějaké pičoviny. Nic. Ja som sa to proste celú úsrží bal pustiť, sa na to proste spätne sa na to podívať, ale teraz keď proste chápeš, že sa tomu dostal takýmto spôsobom, že to ideme proste sa reagovať na to, tak je to v pohľade, nie je také strašné. Ako podľa mňa sú aj horší tam videa, než ty tu moje reakcie. Najhorší sú tí moje súkromé videa, ty sú proste otras. Najhorší byla tá celá hobo séria, neviem či... A hovoserie byl celkem Ne, jakože, možno, počkaj, akože možno nebyla taká špatná, ale co bylo strašné, byly ty intro, ja som na každém proste intri proste, ja som aj tancoval, kámo, a starou proste. No tak to pustí. No, Počkaj. to je hobo. Toto je ono. To stačilo, kámo. To stačilo. Abych se na to koukal. No ty by sa to rád kúkal, co? To ti verím, hej. Dobre, to bolo také cherry on top toto. No. Takže asi vidíme sa niekedy, kedy budeme reagovať zase na túto reakciu. A bude to vlastne Dáme to, že reakcia na starú reakciu, za 2 roky. na starú reakciu na staré videá. Za 2 roky dáme? Za 2 roky sa vidíme na túto reakciu, na túto reakciu. Počkej, musíme dať ale aj presný dátum, kurva. 16.2. za 2 roky sme tu. To je aký rok? To je 2008? 28? Tak, jo. 16.2.28. Jedne si do kalendára aj. Daj si. To je februára 16. Dobre. My sa vidíme pri ďalšieho videa a my sa vidíme 16.2.2028. What's Peace up? out. Do prírody. Do prírody! Jero do hor, na prechádzku. Do tejto umelenice. Dej ho do prírody. Pekné tepla, pekne tam sneží. Pekné to je. Je to pekné, co? Bye. Ty to serem, kámo. No, euforky, jasné. Já to mám jde hodně v poličky, já to ani nemám tak uložené. Ty to ukládáš? Ja som čakal, že to vyhadzuješ, alebo tak? Ja si myslel, že... Ja, že sú jediní, co to akože ukládá si nejak. Euforka. Náramky. Hej, dáme fotku, prosím. Pohodička. Ukáž to bude tvoje na tej kamery? Ej, kokot. Počkaj. Expozícia. Je to pojebaná expozícia. No, co si tam je vidieť, nejaké bodky. Vidíme sa. Sap, niggas.